Tak dámy a páde, jo, asi tam dalšího videa, tentokrát nehráme nic. Máme tady rozbalovačku pár věciček. Máme tady destinku, která nám s tím určitě pomůže, že jo? Pomůžeš tam? Nebo nám taky nepomůže. Každopádně máme tady balíček od Matouše Čisteckýho, za ten mu velice děkuji. Doufám, že je tam vidět na tom mobilizu. Jdeme se podívat, co máme vznik, já se na to těším. Takže máme tady Billa Prospectinson, Penny Prospectinson, samý tady letáky a takový ty hovadinky, aby se nám to tady náhodou nerozbilo, nerozmačkalo. Tak máme tady Destinko, nech to bejt. Tak máme tady Big Shock Classic s kofeinem, ještě by bylo bez kofeinu. A nějakou tu energetickou tyčinku. Pak tady máme, já to tady někam musím dávat, aby mi to nesežral pejsek. Máme tady banánky v čokoládě, máme taky velice rádi s vrnkou. Máme tady dalšího úplně stejnou Big Shock tyčinku. Je dobře vidět? Natáčíš mi Big Shock tyčinku? Je dobře vidět? Big Shock tyčinka. Máme tady potom velký tikťaky. Ty trestinku zajímají asi taky nejvíc. Také schováme o to víc, dáme si je semka. Pak tady máme fajfky, ty se neměl ani nepamatuju, nějaký elektro fajfky, to je možná na každém obalu, já nevím, já si fajfky neměl ani nevím. Tady taky děkuji, máme tady minulky, taky super vencička, já myslím, že my máme s Verčou asi teďka nějaký tlousnoucí období. Máme tady Hariba, nějaký velký, to je, to jsem ani neviděl. Máme tady nějaký pendriky, strawberry pendriky. Ty si dáme dneska, Destinka by si dala taky další pendre? Chceš? Ne, dostaneš. Teď ne. Tak pak tady, Destinko, stojíš mi v záběru? Ty tomu vůbec nerozumíš, jestli chceš být na videu, tak se takhle pošoupni a pojď rozbalovat ten balíček se mnou, kluci řízek. Tak, dívej se, co tam máme. Máme tam něco? Hele, to budky. Tebe to nezajímá? Ne, nedostaneš teďka pendrek, podívej, hele, tady máš kurka. Máme tady hlavanku, turka, hej Destinko, toho nemá ráda, mimochodem voda radši instantní. Ty mě... Můj balíček. Ty jsi mi ho tady rozsypal, zmetku. Tak, máme tady Semtexe. Velkýho Semtexe, z toho bude mít explosivní náladu, explosiv energii tam. Máme tady Bičuka Energy Original, z toho bude dvojitá energie. Já už se z toho smáte. Takže pán, díky moc Matouši, co ty se tam směješ, Verčo? Co? Vůbec dám. Nemůžeš tady smát. Tady máme dokonce Bond Party, těžké s přídavkem cenovky, doufám, že to nevadí. Kurňavky, já jsem dneska nějaký mimo. Ty spociny až na prvnili tady. To tam asi nemám dávat, co? To asi vystříhneme radši. Takže pán, máme tady Bond Party. Tam to předtím vystříhneme, dáme tato, že tady máme Bond Party. Na ty taky moc děkuju. Ale nějak tady nemáme dopísek, takže buď to jsem někde ztratil, anebo tam prostě nebyl. To já se pak musím radši ještě podívat. Každopádně Matouši Čisteckýmu děkuji ještě jednou. Moc si to vážím, tady těch všech věciček, kde Destinka už mi tady papal. Ty tady ty igelity, to jí zabavují asi neúplně nejvíc. Destinko, proč se rozloučí? Já se s váma ještě rozloučí, teda za ty. Destinko, hele, pendrek, hele. Pojď se, tak, pojď se rozloučit. Řekni ahoj, zamávej. Ona ji nezamává, to je pes nevychovaný. Nic, dej sem ten papír z toho. Takže dámy a pánové, mějte se, já děkuju moc za balíček. Doufám, že zase někdy třeba za rok dostanu nějaký další dívek, Destinko. Taky doufám, že jo, no jo. Tak se mějte a ahoj. Pendrek ti dostaneš až po videu, možná.